Takže zdar lidi, tady je Scarecrow.cz a vítám vás u mého prvního videa na tomhle kanále. A co tu máme? Máme tu let's play na hru Skyrim. Takže jdeme na to, není čas ztrácet čas, jdeme na to. Uvidíme, co nám ta hra přinese, já už jsem ji hrál několikrát. No tak uvidíme, jak nám to půjde. Jo, jinak přeskočil jsem to trapný intro, který je strašně dlouhý. No, dlouhý. Vlastně nám to říká, co se stalo, zajeli nás ty šulini na nějaké hranici, že jsme se to snažili překročit, for YOLO. Jinak nás tady vezli vozíka, teď se nás tady popravit. Ale to jste asi poznali, protože tamhle je ten kokos. A tady ten to má rychlý. Až je mi ho líto. A teď to začíná už. Tak jdem na to. Takže uděláme si nerda. Redguard. Vlastně píšou tam, že je to jediná postava, která se pořádně specializuje na boj a dáme si pořádnýho tohle houševnatýho týpka. Máme tady tělo, hlava, pleť, blá blá blá. Jízdí. Podíváme se, co mu dáme. Ale tuhle bych, no i když. Tady to je taky dobrá, válečný pomalování. Tady mám taky své oblíbený, válečné barvy. Jakou mu dáme? Uděláme z něj nějakýho tady takhle Vietnamce. Jdeme dál. Tvář, typ nosu, bla bla bla, to nechám být, tady to. Tvar očí. Tohle mu dáme, barva očí a já už s ním mám plány, takže uvidíte. Hezky, každý oko jiný. Dáme mu takhle bílý a modrý. Přesně tak, jak to mám já. Ne, joke. A jdem na obočí. Bla, bla, ústa. Takýho, jo, přesně. Vlasy. Tohle mám vybraný. A vousy. Kde jste, miláčkové? Jo. A dáme mu to šedivý. Přesně tak. Taký... To je docela libový, mně se to teda líbí. Tak a dáme si tam nějaký originální jméno, co třeba... Ne, napadlo mě úplně co libovýho. Jo. Originalita zůstává. A jinak asi jste si všimli, že tu češtinu jsem dal pryč, protože nějak mi to zašpinilo hru, prostě mě to nechtěl pustit dál. Jsem to dal pryč, takže sorry. Tak a teď jdeme vlastně na tu popravu. Hezky chill. Vlastně, jo, a teď vám to můžu říct. Tady ty dva. Tady ten týpek s tím krásným mečem. Co vypadá jak Cezar. Nevím proč, ale mě fakt tak připadá. S tady tím týpkem, co je s náma na voze, se nenávidě a... No, to tam vlastně ještě bude, takže nebudu předbíhat. Určitě ty, co Skyrim už někdy hráli nebo koukali na nějakýho youtubera, tak určitě věděj. Ale prostě ty, co na mě koukají,
Jinak ty, co Skyrim už někdy hráli, vlastně tak vědí, o co tady všechno jde, ale ty, co nikdy nehráli, tak nebudu předbíhat. No a já jsem na řadě na popravě. A vlastně o tom je celá ta hra, že tady projedu vozíkem, vylezu, udělám postavu a šmik šmik. Jdu na to. Jdu na to. Taky nechutný si lehat na někom, na špalek, když už... Oh. Lidi si všimli, že tam je drak. Překvapivě. Ahoj. Ahoj. Oh, fuck. A jinak jakože já jsem to sice hrál, ale určitě si nepamatuju všechno. Ale pamatuju si toho dost. Že je tahle hra fakt jedna z mých oblíbených. Něco zabít, tyva. Fuck it. Damn. A tady ten typek, co mě chtěl zabít, vej, ty zmrdé. Pojď. Oh, fuck it. Oh. Čau, chlapče. Jo, vole. Furt mi do toho kece, jak to mám hrát. Uf. Tak to je jiný laker. Chudák už je mrtvej. S kým půjdu? Jo, jako vždycky. Teď já jsem byl asi jenom dvakrát a teď mám prostě po každý, protože je mám radši. Protože se mi líbí to, jak oni vlastně to skončí a toto všechno bude, strašně předbíhám lidičky, strašně moc. A to není zdravý. Tak. Čau, kámo. Ty vlastně řekl, že mi odpoutá miláček. Tak a teď se tady vyzbrojíme. Všechno tady po čapu. Fuck. Jo. Čekaj, já se tady oblíknu teda. To si dáme napravo. Bla. Drop. A to si oblík.
Tak a takhle vlastně vypadáme. Myslím si, že se to docela povedlo. Že jsme docela fešáci a já to vlastně budu nějak střídat ty pohledy. No hra chvíli tak, chvíli tak. Ahoj. Ani jeden z nich nemá to, co bych potřeboval. Fuck. Přidej, kámo, přidej. No, nějaký pomalej. Come on, babe. Sej mi ho. Sej mi ho. Pěkně. Tak. Lektvary. Tady další lektvar. Pokračujem, brácho, pokračujem. Strašně zdržuje, ty vado. Come on. Pěkný, rozsekáme ji na kousíčky. Ještě někdo? Počkej. A hele, šperháky. Ty vlastně odemykáme. Jen chci říct, že tohle je někdy docela o nervy, jo? Abyste si nemysleli, že to je něco lehkýho. Easy. Ty to tady počápem všechno. A ten je mrtvý, ten už to potřebuje. To se dá prodat, dobře, koukám. 400 zlatých. Dobře, máme dalšího týpka s sebou. Kámoše, dalo by se říct. Počkáme na něj, ale... Ty jsi taky pomalej. Co když tě zabiju? No, radši ne. Tady ten by pak do mě šel a... Víte, jak to je. Ten, kdo hrál Skyrim... A jsou všichni nesmrtelní skoro. Můžete se ho pokusit zabít 10krát. Come boys. Kde jste zůstali? No šup. Nube. Máš to. Jo. O, počkat. Tak a ty tady mám vlastně spell. Koukejte, jak uhoří ty svině. A další kombo, jo. Libec. A co stane? Aha. Co to tu máme?
Počkat, je to cesta ven tohle, nebo ne? Je to cesta ven? Aha, jasný. Takhle propletený to bylo. Kam šel ten dump S? Pavoučci. Už mě otrávili. Myslíte, že takovýhle noční můry měl určitě Spider-Man? Protože jako... O čem jiným by se mu zdálo než o pavoucích, ale zase se to dá využít, že oni mají jed v sobě vlastně. Takže to je docela dobrý. Hele, medvědice. Uhoř. Kombo na medvěda. Oh. Nice. Posvítíme si na cestu, že jo? To byl joke. Jinak já jsem ze svojí postavou celkem spokojený. A jsme venku. Tak, teď jsme venku. Tamhle letí dráček, ohniváček. Už je pryč. Máme jít za nějakým jeho strejčkem, vlastně odtamtud jsme utekli pod zemi. A jinak Skyrim je podle mýho názoru určitě hodně pěkně propracovaná hra. Ta grafika tady, animace, textury, všechno, líbí se mi to prostě. Jo, já jsem vlastně ve Skyrimu si vždycky hrál na parkouristu. Já jsem parkourista, no. Já jsem... Oh, fuck. Fuck it. Jo. Vlk. Schoř. Jo. Fuck it. To selek. Kombo na vlka. Jo. Pěkný. Dobře dostal na prdel. No jo. Jsme tady. A došli jsme za tím typkem, za kterým bychom měli. A já to tady asi ukončím. Takže já doufám, že se let's play líbil. Fakt doufám.
protože mě i tahle hra baví hrát. A já doufám, že mi tam hodíš odběr nebo něco takového, protože určitě se budu snažit natáčet dobrý videa, ale tak znáte to. Ne každý se zavděčí. A já se loučím, takže zdůř.